Upozornění. Tento podcast se zabývá vážnými a citlivými tématy týkající se duševního zdraví. Obsah může být emočně silný, poslech je určen pro edukaci a porozumění těmto tématům. Prosím zvažte, zda je pro vás tento obsah vhodný. Zdravíme všechny, já jsem Andy. A já jsem Kristýna. A my vás vítáme u další epizody našeho podcastu Zhasnuto. V dnešní epizodě se budeme věnovat tomu, jak vůbec vznikají psychické poruchy. Jelikož jsme obě dvě pacientky s hraniční poruchou osobnosti, tak se nás tohle téma hodně týká, tak si o tom pojďme říct něco víc. Vzhledem k tomu, že náš celý podcast je založen na psychických problémech, tak jsme se právě rozhodli na toto téma natočit celou epizodu, protože nám i spoustu lidí vlastně dávalo takový feedback, že by bylo lepší i říct třeba, jak vyloženě vůbec vznikají různé psychické poruchy, jo, není to jenom hraniční porucha, bipolární porucha a takhle, jak to všechno vlastně vůbec je a jak to vzniká. Takže poruchy duševního zdraví ovlivňují myšlení, emoce, chování i každodenní fungování. Nejde o slabost nebo lenost, jsou to skutečná onemocnění, často kombinací vnějších i vnitřních vlivů. A je teda důležité o tom mluvit kvůli normalizaci a destigmatizaci, aby to naše okolí nebralo jako lenost nebo důvod, proč chceme být zajímaví. Prostě říct, že jak nemůžete za to, že si zlomíte nohu, tak nemůžete za to, že máte psychické problémy. Přesně tak. A na tom je vlastně postavený celý náš podcast, protože bychom si přáli víc tady to, aby to bylo brané jako normální věc. Takže jako první je úplně genetika, takže dědičnost. Například nejvíc u deprese, schizofrenie nebo bipolární poruchy, o které máme minulou epizodu, takže se na ní klidně můžete podívat. Ale riziko není přenos 1:1, ale je to vlastně zvýšení toho rizika, takže to, že třeba jakoby matka má deprese, neznamená, že i to dítě nutně bude mít deprese, ale může se to stát. Jo, ale je to větší pravděpodobnost, než v podstatě u nepsychicky nemocných lidí, můžeme to takhle říct. Tak, potom určitě za to může mozková chemie, to znamená, že je tam nerovnováha dopaminu, serotoninu a tak dále. Ty ovlivňují naši náladu, motivaci, spánek, chuť k jídlu a tak podobně. Potom taky hormonální vlivy, takže u poporodní deprese nebo premenstruační dysforické poruchy a u problému štítné žlázy taky. Potom se taky můžou psychické poruchy objevit u poškození mozku, to znamená úrazu hlavy, záněty, infekce v dětství nebo i v dospělosti. Takže pokud jste u psychiatra nebo u psychologa, jedna z prvních otázek je, jestli jste v dětství měli nějaký úraz hlavy. Jo, že já vím, že já jsem se tehdy právě ptala mojí mamky, jestli já jsem měla nějaký úraz hlavy, moje mamka říkala, že si na to nějak nepamatuju. Já jsem teda jako dítě strašně často padala ze schodů, takže kdo ví, ale vím, že mamka mi říkala, že jsem měla klešťový porod a že tehdy to už bylo takové, teď už se to myslím ani nesmí klešťový porod, nejsem si ale jako tím na 100% jistá, ale že vím, že tehdy mi mamka právě říkala, že už se to potom tak nějak jakože řešilo, že můžou právě klešťové porody vlastně způsobovat úrazy hlavy, které následně potom souvisí s psychickými problémy. No a to problémy. je právě to, že já jsem měla taky, když jsem byla malinká, tak jsem měla úraz hlavy, že jsme měli na balkóně bazének, takovej to brouzdátko, nebo jak se to jmenuje. A já jsem furt létala dovnitř ven a vlastně rozřízla jsem si strašně hlavu, jak kdyby o ten schodek a mám tam doteďka velkou jizvu. Zároveň, ale nevím, může to být příčina třeba z nějaké části, ale zároveň víme, že u hraniční poruchy jsou jak kdyby větší i jinačí ty faktory, takže kdo ví. Ale taky to byla jedna z prvních otázek, na kterou se mě ptali i v nemocnici, když jsem se sebe poškodila a skončila jsem tam a i pak, když jsem začala řešit problémy s odborníkama jako s psychiatrem, s psycholožkou, tak jedna z prvních věcí bylo, jestli jsem prodělala úraz hlavy. Jo. A co mi přijde třeba ještě tak jako zajímavý říct, protože já jsem do té doby, než se to vlastně nestalo, jsem nevěřila, že něco takového se může stát. Jasně, jsme lidi, děláme chyby, ale třeba moje ségra šla císařem, oni při porodu řízli do hlavy. Což jako je taky takové, jakože hej. No. Jo, jako dobrý, no. Takže ty úrazy hlavy jsou s tím hodně spojený, prostě tady s těma v budoucnu psychickýma problémama. Určitě. Další jakoby faktor může být taky vývoj mozku v dětství, to znamená, že tam může být toxický stres, trauma a to může změnit strukturu mozku.
a taky fyzická onemocnění. Takže autoimunitní nemoci, rakovina, chronická bolest a ty jsou právě často spojené s depresema a s úzkostma. Teď bychom mohli přejít na psychologické faktory. Určitě. Raný vývoj, tak jak říkáme vždycky, většina psychických problémů prostě pochází z disharmonického dětství. Třeba hraniční porucha vzniká do 3 let. Ano, myslím si, že do 3 let, ano. Života dítěte. Takže jsou to dětská traumata, emoční deprivace, zneužívání, nedostatek bezpečí, opory nebo validace. U poruchy osobnosti, to jsme teďka řekli, můžeš nám to přečíst? Takže u hraniční poruchy nebo narcistické poruchy nejčastěji, tak ty vlastně vznikají na základě dlouhodobé emoční bolesti. Takže taky i v tém, prostě když třeba dlouho trpíš, třeba nějaká ztráta, nebo tady ty věci a fakt i to, když máš samozřejmě špatné dětství třeba, nebo takhle. Taky jsou tu i způsoby zvládání stresu, maladaptivní coping, například vyhýbání nebo popírání, což znamená, že třeba jste nějakou dobu třeba ve vztahu nešťastní a popíráte to a furt si sami sobě toho člověka třeba obhajujete nebo se vyhýbáte třeba nějaké prohlídce u doktora, že se prostě bojíte toho, co se tam dozvíte, takže to oddalujete, což já třeba dělám hrozně často. Jo, já taky. Dále potom máme sebepojetí a sebevědomí, nízké sebevědomí, sebekritika a vnitřní hlas. To jsou věci, které jakoby nás ovlivňují velice často, protože jsme sami se sebou ve své hlavě a taky jsou na to ale různé techniky, jak s tímhle, jakoby většinou jsou to dýchací techniky, jak tady ty vnitřní vnitřní hlasy a ty kritiky sami v sobě jakoby utišit a určitě se o tom někdy rozpovídáme v nějaké další epizodě. A potom kognitivní zkreslení, černobílé myšlení, katastrofizace, negativní filtr. Takže většinou jsou to právě ty negativní myšlenky, že už automaticky všechno prostě bude špatně a mně se nic nemůže dařit. Vyloženě u hraniční poruchy je to černobílé vnímání světa, jak už jsme říkali v několika epizodách, bude všechno dobře nebo je všechno špatně. A potom v depresi se často objevují myšlenkové propasti a ten člověk sám sobě úplně nemůže pomoct, protože jste prostě v depresi a nedokážete myslet na nic pěkného, jak se z toho třeba dostat. A to mi třeba nejvíc vždycky vadí takové to, však se zvedni a jdi, nebo jdi se projít, udělá se ti líp. A co se ti děje, však máš takový a takový život a všechno je super, že ty lidi to dehonestují, že máte nějaký problém, že opravdu jakože to není o tom, že jste líní, ale jako ono je fakt jako těžký se zvednout a jít si vyčistit zuby a tohle ta společnost prostě nechápe. Myslím si, že naše generace už je na tom o hodně lépe, jako i vzhledem k tomu, jaké máme od vás prostě zpětné vazby, tak je to úplně super, ale teď v poslední době jsme taky měli a děkujeme za to, protože i to jsme měli na YouTubeku komentář od staršího pána, třeba kolem 45, ale byla to jakoby kritika, ale tak jsme si s tím pánem popovídali a on měl přesně to myšlení toho, makej a nebudeš mít čas na kraviny. Přitom to vůbec není pravda. Já nikdy nepochopím jako lidi s psychickýma problémama, protože ty jenom chtějí pozornost a vymýšlí si. A nakonec jsme se tak nějak dopracovali k tomu, že to bylo všechno ve slušnosti, byla to jako konstruktivní kritika a nakonec to dopadlo celkem dobře, takže děkujeme za to. Jo, i tak. Ale moje nejoblíbenější, ty jsi moc mladá na to mít deprese, ano. Pane bože, běž se projít, a hlavně, jak to je, naší generaci, nebo hlavně generaci třeba mojí sestry, se říká sněhové děti, teď nechci. Nevím vůbec. Sněhové vločky? Vůbec nevím. Nebo něco takového, že jsme vlastně, a pravda je, že čím víc vlastně, protože naše doba je strašně rychlá. Když si to porovnáme s dobou třeba mojich rodičů a tvojich rodičů, jak prostě tam fakt byly nějaké věci, které se měnily po letech. A u nás se to mění v průběhu několika týdnů a už i dnů, že jeden týden je trend něco a další týden je trend něco úplně jiného. A ta doba je tak strašně rychlá, že ten náš mozek to nestíhá. Takže prostě ano, psychických problémů přibývá, protože ta doba je tak strašně rychlá, že ten mozek ji nezvládá. Jo, a to je prostě to, co třeba... Ještě co mě třeba jakoby vadí, že od covidu vlastně se projevilo hodně psychických poruch jakoby u mladých lidí, právě protože byli třeba doma a tak dále. Ty jsi vlastně tu distanční výuku zažila ještě. Ve škole, no, takže... Ale zase se teďka říká takové to jakoby stigma společnosti, no to je ten covid, za všechny ty problémy může covid. No, takže to mě taky třeba jako vadí. Jo, přesně tak. Takže jako další bod tady máme sociální a kulturní vlivy.
Rodinné prostředí. Konflikty, tlak na výkon, manipulace, emoční chlad, alkoholismus v rodině, rozvod rodičů. To jsme si vlastně zažili skoro všechny ty body, dá se říct, jako ten emoční chlad a manipulace. Já jsem měla v dětství vůbec konflikty mezi jako rodičima, to bylo jakoby pořád. A rozvod taky, alkoholismus jsem naštěstí nezažila. To já teda zase ano, s několika lidma ze svého okolí v době vyrůstání, ale taky si myslím, že třeba hodně se projevuje na tom, že já nejsem dost dobrá a tady toto jenom takové to, ty máš 2 ze školy, děláš si ze mě srandu. Jo, už takové to, že fakt podle mě to nejvíc jako je vidět v tom školním prostředí a v takovém tom, jak vlastně rodiče vnímají celkové školství. Já neříkám, že škola není důležitá. Na druhou stranu, když jediné, co vás zajímá, když vaše dítě přijde ze školy, je Jaké mělo známky. Že mělo známky a jako už jenom, jo, tam chybí takové to, a jak se máš, a co, a toto, a zajímáte se jenom čistě o tu školu a ne o to dítě. To je za mě veliký problém, protože to dítě potom, když v té škole není dobrý, protože co si bude naše školství, je úplně špatné, protože každý jsme jiný. Taky nemám ráda české školství. Jo, protože jako mělo by se ke každému člověku prostě přistupovat individuálně. To tady bohužel prostě nehrozí, jo, tady toto, ale to je podle mě za mě veliký problém a že fakt to způsobuje jako velké psychické problémy, prostě, že jediný, co vás zajímá, je výkon vašeho dítěte ve škole. A ještě když ten výkon jakoby neodpovídá vašim hodnotám, tak třeba dám příklad, to dítě může být šikanované od spolužáku, přijde domů, vyslechne si, jak je k něčemu, protože má 3, ahoj. A do toho jakoby mu říkáte, že je vlastně k ničemu a jde udělat aspoň to, ježiš, ty jsi to blbě poskládal, a jak se to dítě má prostě připadat třeba v těch 11-12 letech, 6-7. A to je právě období té puberty, kdy potřebujete podporu těch nejbližších, takže vašich rodičů úplně nejvíc a teď vlastně posloucháte jenom, jak jste špatní v tomhle a špatní v tomhle a zakážu ti kroužek, protože jo, a pak takhle spoustu lidí přijde o své koníčky a pak se právě nezná, protože přišlo o něco jenom kvůli tomu, že nebyl dobrý ve škole, přišel o něco, v čem byl vážně dobrý. Takže něco, co už jsme teď trošičku říkali, tak teda vztahy toxické, partnerské vztahy, ztráta blízkého, šikana, toxické vztahy s rodičema a potom sociální izolace a osamělost. Jeden z největších rizikových faktorů pro depresi i úzkosti. Takže právě třeba nejvíc to připomněla z té doba toho covidu vlastně, kdy jsme prostě všichni byli zavření a bylo to fakt špatné. Jakože já třeba v té době toho covidu, to už jsem taky myslím v minulosti říkala, že já jsem hodně přibrala, protože jsem byla doma nebo toto a pak přišla nějak chvilku potom, co se to rozvolnilo, už po třeba těch 2 letech, co se to fakt jako rozvolnilo, tak jsme měli oslavu a já jsem tam byla fakt třeba 2-3 hodiny a musela jsem jít prostě do pokoje, protože jsem jako nemohla dýchat. Já jsem se cítila tak strašně jako stísněně, že fakt jsem ještě dlouho potom bojovala s velkou sociální úzkostí, protože fakt jsem jako byla zvyklá být sama mezi 4 stěnama, jo, a maximálně teda doma s rodičema a se sestrou, ale potom naraz prostě to bylo všechno úplně jinak a haldy lidí, všechno se měnilo, všechno a se to já mám doteďka, mě to dělá strašně zle, jakoby jak jsem říkala, taky v minulosti třeba ty oslavy, to bylo taky čerstvě nějak po covidu, já jsem na tyhle jakoby věci vůbec nechodila, tady jsou takové slavnosti, to jsem se fakt musela sebrat jít domů, ale i třeba na nádraží, když někam jedem a teď ten ruch a lidi všude a prostě tohle, nebo koncerty, jo, teďka taky o víkendu jsme někde byli a už tam hlavně bylo moc lidí, museli jsme jet domů, jo, prostě, taky to nedávám, ten tlak těch lidí prostě a ten ruch. Jo. Jeden z dalších faktorů můžou být chudoba, nezaměstnanost, stres z existenční nejistoty. Takže... I když třeba u rodičů často třeba panujou finanční problémy, jo, tak vlastně se to přenáší bohužel i na to dítě, že to dítě má strach, že třeba neví, co bude další den jíst k večeři. Jo, nebo že někdo má nový telefon a vy máte prostě to jsou takové ty asi běžné věci, co většina z nás jakoby zažila, zná. Potom kulturní očekávání a tlak. Takže genderové stereotypy, stigma, normy krásy, tlak na úspěch a takhle prostě. Určitě s tím bych zrovna spojila to digitální prostředí, vlastně sociální sítě, porovnávání, online šikana. Jo, tam prostě to porovnávání i v rámci těch sociálních sítí, prostě všechny ty holky na Instagramu a tak dále, pak ty 11leté slečny si myslí, že takhle jako vypadá normální tělo. Ano. Třeba
Pak je tam ještě FOMO, což je Fear of Missing Out, což bych přeložila jako strach z toho, že budete v něčem chybět, takže budete vyčlenění ze společnosti. Proto říkám, že dneska spoustu lidí, když je něco trendy, okamžitě to musí mít taky okamžitě. Labubu, lafofu. Přesně. To teď hodně sleduju a nepobírám. Ne, taky ne. Jo, že my nejsme asi tohle úplně příkladem, že my jsme každá prostě taková trošku svá a nebojíme se ukázat, že třeba s něčím nesouhlasíme ve společnosti nebo takhle. Ale tohle se jako hodně projevuje právě třeba u těch dětí, že prostě ježišmarja, teďko děti mají iPhone, tak já musím mít taky iPhone. Jinak. Jo, a bohužel to tak je, že děti jsou reálně šikanovaní za to, že nemají nejnovější telefony, že nemají značkové oblečení a tady ty věci. Takže kde to ty děti vidí? U rodičů a u dospělých. Jo? Potom tady máme situační faktory, to znamená chronický stres, například pracovní přetížení, zátěž, vyhoření, ztráty a přechodové životní fáze, to jsme říkali rozvod, smrt blízkého, stěhování, zneužívání návykových látek, alkohol, drogy, ty mohou být jako spouštěč psychických problémů. Ano. Nejčastěji vlastně takhle jakoby užíváním nějakých psychotropních látek vzniká schizofrenie. Hlavně u marihuany si to tak většinou akord kombinace, jako jsme říkali, antidepresiv a marihuany. Přesně tak. Potom jsou to pandemie, války, katastrofy, to znamená trauma, izolace, nejistota a to znamená, to jsme říkali i v jedné z předchozích epizod, pak vzniká posttraumatická stresová porucha. Změna životního stylu, nedostatek pohybu, spánku, špatná strava. To mám teďka třeba já, jako o stravě už jsme se tady mluvili mockrát, ale třeba teď poslední dobou já dokážu spát 2-3 hodiny a neusnu. Takže hodně to má teď jakoby vliv na moji psychiku, je to opravdu jako pravdivý bod. Že ještě než to tady ukončíme, tak bych řekla, že prostě u každého to může způsobit něco úplně jiného a rozhodně není dobré dehonestovat člověka za to, že ježišmarja, však ty máš super rodinu a tady tohle. Za prvé nikdy nevidíte za tu oponu, takže to, co se zdá vlastně na první dobrou jako strašně super, nikdy tak být nemusí. To, že třeba ten člověk vám něco říká a vy to třeba vidíte trošku jinak a pak mu vlastně budete říkat, že je lhář, že si to vymýšlí, tak to je taky velký problém. To je právě to, že každý z nás na stejnou situaci reaguje jinak. Každý z nás se narodil s jinou nervovou soustavou, každý z nás se narodil do jiného prostředí. To, že ty spíš 2 dny kvůli tomu, že tě bolí zub, tak já ti na to přece neřeknu, to je ale normální bolest, dej si prášek a pojď. Ano. Jo, je to jako takový příklad prostě a myslím si, že to takhle funguje i u té psychiky prostě. Jo. Určitě. Takže jak říkáme vždycky, jo, prostě pojďme si říct, že opravdu psychické problémy nejsou něco, za co byste se měli stydět. Nikdo jsme si to nevymysleli, nikdo to nemáme proto, aby jsme se nenudili a aby jsme byli aby jsme prostě byli výraznější, nebo prostě, že a hlavně jsme si to sami nevybrali. Ano, přesně tak. Takže jo, na závěr teda opět připomínám aplikaci I Am Sober, skvělá aplikace, pokud chcete bojovat s nějakou závislostí jakéhokoliv rázu. Potom taky máme nejrozsáhlejší v Česku aplikaci Nepanikař, různé dechové cvičení, minihry na uvolnění prostě stresu mozku a hlavně jsou tam čísla na krizové linky. Co mi přijde strašně super, že vím, že na začátku školního roku tuhle aplikaci doporučovala mojí sestře na základní škole učitelka, že to doporučovala celé třídě, což mi přijde strašně super. Že už se to trochu někam hýbe. Jo, přijde mi to vlastně v tomhle hrozně super, že první hodinu měli vůbec o psychických nemocech a doporučili jim tam tuhle aplikaci, což mi přijde strašně fajn. Takže pokud máte někoho, komu se můžete svěřit, určitě rodiče, kamarádi, učitelka, kdokoliv blízký z vašeho okolí, komu věříte. A nemáte se za co stydět. Přesně tak. Určitě bychom ale nechtěli, aby se někdo sebe diagnostikoval na základě toho, že jsme tady řekli, že se někomu rozvedli rodiče, tak má poruchu, to určitě ne vždycky. My jsme pacienti, nejsme odborníci, říkáme to pokaždé, takže pokud cítíte nějaké prostě takové vlivy a problémy, je důležité navštívit odborníka. Určitě. Tak jo, mějte se nám krásně. Ahoj!